Ahoj děti, pojďme se podívat na stranu 26, která je nadepsaná C1 a začneme prvním cvičením. Vidím tam krátké zadání, počítej. Tak podobné cvičení už jsme dělali v kapitole 9+. Takže zase tady budeme, ano, pomocí dopočítadla objevovat nové příklady. Pojďme na to v animaci. Matý se nám pomocí tušky představí první příklad. Ano, budeme to znázorňovat na dopočítadle. Jak se z osmičky dostanu k se, Takže osm. Názorníme pomocí osmičkového pásku, který položíme od nuly. A teďka pozor, růžový rámeček doplňujeme do deseti, tak desítka se tady označila také. No a potom už nám zbývá jenom kousek do jedenáctky, kterou označíme matýskem. Půjdeš tam výborně, tak. No a vy už to vidíte, jak to doplníme. Takže osm, a do desetí chybí pouze dvě, takže tam přistál dvojkový pásek a dvojku dopíšeme do příkladu. A teď ještě něco obtížného a kolik chybí do jedenácti? Deset a kolik chybí do jedenácti? No samozřejmě, že tam bude pouze ta jedna. Takže to doplníme také. Tak 8 plus 2 rovná se 10 plus 1 rovná se 11. Tak a objevíme nový příklad. Vlastně to je 8 a kolik nám chybí do 11? No zjistíme to jednoduše, když dáme ty dva pásky dohromady a nahradíme ho jedním páskem. Dvojkový a jedničkový pásek nahradíme trojkovým. No a máme tady nový příklad, u kterého i hned víme, Jaký je výsledek? 8 plus 3 rovná se 11. Rozumíte tomu, jak budete objevovat nové příklady? Tak, to byla ukázka. No a teď si tu ukázku děláme samostatně. Takže 8 a mám se dostat na 11. Můžu si to takhle ukázat na dopočítadle. 8 plus 2 rovná se 10 plus 1 rovná se 11. 8 kolik chybí do 11? Dáme tohle dohromady. 8 plus 3 chybí do 11. Tak to je to, co nám ukazoval Matýsek. A teď jeden příklad samostatně. Z osmičky na dvanáctku. Takže jedem 8 a pozor do 10. 2 a od 10 do 12 ještě dvě, vidíte, ani do počítadla nebudete potřebovat. No a osma, kolik chybí do 12? Dejte to dohromady. Plus čtyři, chybí do dvanácti. chybí do 12. Takže máme tady nový příklad. Osm plus 4 rovná se 12. Fajn, takže já si myslím, že po téhle ukázce už zvládnete úplně lehce ostatní příklady. Přerušte video a dejte se do práce. Výborně, hotovo. Půjdeme zrovna na řešení. Tak, to bychom si mohli trošku zase zvětšit, aby se nám to dobře četlo. Tak, tohle jsme udělali. Tak, tohle máme taky dobře. Tak, dál jste pokračovali. Šli jste od osmičky. 15, 8 plus 2 je 10, plus 5 je 15. No a dali jste to dohromady. 8 plus 7 rovná se 15. Další objevený příklad. 8 plus 2 plus 4 rovná se 14. Stejně tak jako 8 plus 6 rovná se 14. A tady už budu říkat jenom ty objevené příklady. 8 plus 5 rovná se 13. 8 plus 9 rovná se 17 a 8 plus 8 rovná se 16. Všechno jste objevili stejně výborně, tak půjdeme na další cvičení, ne?